Takže zdar, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další pokračování Arrow Detroit Become Human. Je to další part. Nakonec jsme skončili vlastně, jak jsme byli schovaní v tom baráku s tou Carol a s tou Alice. Jak tam přišel ten Connor a vlastně nás nenašel, protože tam byl tam ten android, ten ještě jiný, který nás zachránil tím, že nemluvil. Takže tak. No, já si myslím, že bez dalších keců se toto může vrhnout, takže jdeme pokračovat. Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an android. Takže teď budeme hrát za Markusa, jak tady vidím. Jo, takže vlastně on ten na ty skládce nám dal nějaký souřadnice k tomu, aby jsme se dostali do toho Jericho. A že tam můžeme být slobodní, tak jsem zvědavý, co to je. Jako já jsem to hrál, ale říkám, nepamatuju si to úplně, takže hledat graffiti. Počkej. Tady to jo. No to je tady. Rozkoumat. Jo, tady ty symboly mám hledat teda, jo. Takže já budu díky tým symbolům chodit na ty určité místa a budu takhle kdyby, jasný, takže tady ty obrázky mě zavedou do Jericha, tak to jsem zvědavej. A dobře, tady asi jdem schodama dolů. OK, takže jdeme dál. Jo, vidím, že... To je ono, ne? Jo, to je ono. To je ono. Takže ty znaky. Tady je. A ještě jeden je kde? Ten druhý je tady. OK. To vidím tady, hned naproti to je. Jo, to je hned tady. Už to vidím. Tak. A kde ještě druhá? Tady, tady, tady. OK, jdeme. Za to bude někdo tady. To vypadá... To ono? Jo, to je ono, ne? Jo, je to ono. Ukáž, takže tři, jo, tady. Tady jedna. Druhá je kde? No, oh, to určitě je, ale já jsem slepej, tyjo. Tady je. Tady je třetí, nevidím. Zakrytý symbol. No tak podlezeme. L1. A mě nenapadne, protože nikdo neviděl. Odkryj to tu paletou. Jo, tady je ta třetí. Stop aktualizována. Šedit jsem sem. To je hned tady. Tak dobrý. Zkontrolovat. Jasný.
třetí je... Asi tam někde, jo, tam je. Ale sem nedostanu přes to. Já ho tam vidím, ale... Tam je, ale... A, to je moc daleko. To asi asi... Tady to mi pomůže, ne? No. Ale jedna. Otahaj to. Boha. O. Tady je ta třetí. No, tyjo, to jak to přeskočíme? To musíme jinak. Takže on si by to takhle před, jakoby předpravit, jasně, on takhle jakoby zjistí, jak to udělá. To bylo příliš krátké. Počkej, takže když půjdeme tady má. Skočíme na... to je to, ne? Jo, tak to by šlo. Tak jdeme na to. Hezky. Tady jo, tady. Další je... Tady. Tady, já jsem si to ani nevšiml, ty to je takový... Kdyby neviditelný. Tyjo, to je to třetí. O, to špatně nevidět, to je takový... A tady je. Jo. Aha. Tady má asi těžko. Spíš tudy. Ne, to ne. Tak asi spíš... No tady. Tak. Takhle by to šlo, a tady na schody. Yes. To jde. Je to tam, lidi. OK, teď jdeme dál, jdeme dál. Tady to, že by bylo ono. OK. Jo, teď musíme sem. Je přímo tady, no jasný. Jdeme. Straníme tu paletu. L2. Jdeme, jdeme, jdeme. O, jsme tady, Jericho. To ono? Je to nějaká loď? Tady? Asi jo.
a můžeš žít rychlejš. Jak se tady utíká tady v té hře, vůbec nevím. Jestli to vůbec jde utíkat. No. Takže už jsme skoro tam. Skočit jo. Skočíme do vody. Letíme. OK, takže už jsme tady v té lodi teda. A uvidíme, jestli někdo bude, když všichni říkají, že tady je svoboda. OK. Takže to jdeme tady nějak prozkoumat a uvidíme, jestli něco najdeme nebo ne. L2. Nejde to jo. To je blbý. Jdeme teda sem. Sem třeba. Tu jsem select, jo. Tak jo, tak to jdem za tím. Co to bylo? Jo. Tu tady jdeme, no. A tady otevřít. Za to půj... O, se špatně klikl, tyjo. Já musím asi sem, jasný, tady dolů schodama. No. To se to rozpadá, rychle. Ne. Oh, shit. To muselo bolet. No tak jeho to nebolí, ale v reálu mi to bolelo. A? Už jsou tady všichni androidi. Welcome to Jericho. Jo, takhle. Takže to jsou oni, jo. Jsou vlastně ty androidi, co utíkají. Jasný, obyvatele Jericha nalezeny. OK, tak dáme si ještě jednu. Metal! Zase jdem s Hankem. Chyba, lebo přejel. Málem by přijel policajta. Osmířit sen. Jak jinak, to bychom potřebovali zrovna my. Protože... Come on, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong. Skenovat, počkej. Ty si co zač? Petro, datum na jasný. Nezaměstnaní, trestní rejstřík, ilegální hazard a podvody. Takže ty něco nabízíš tady Henkovi, jo?
No, ty jsi čistý, Henku, jo? Aspoň, že ty. Tady ten co je zač? Gary. Testinecí odpor při zatýkání porušení genických, aha. Takže... Tady to ještě koukneme. Licence. Vypršela, obnovení zamítnuto. Aha, takže on vlastně byl... Tady neměl inspekce vlastně ta potrava. Jo, oni mu měli zavřít ten stánek, ale on furt tady prodává, takže on dělal podvody, jo. To je jedno. All right, I'm in. Damn straight. Jdi pryč. Hey, won't regret this. What is your problem? Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. Omluvíme se za to chování, co jsme měli tam. To mě přijde jako fair. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to be unpleasant. Oh, wow. You've even got a brown nose and apology program. As it Cyberlife thought everything, huh? Here you go. Ah. Skenujeme, co to je? No asi to mě nezajímá, kolik má co to sacharidů a ole tuku, a to je jedno. Don't leave that thing here. Oh, not a chance. Follows me everywhere. No? Zavří krám, vole. Nemáš co prodávat tady. See? No, já jdu radši pryč, protože ještě třeba bude po mně. Napiš, tam mu řeknu dobrou chuť. Enjoy your meal. Thank you. Společná sázení. Tam jsou sázení. This Pedro? He was proposing illegal gambling. Am I right? Yeah. And you made a bet. Yeah. Zajímavý, ne? Hento a Androidi. Stop se, Hento Androidi. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Why do you hate Android so much? I have my reasons. To ano. Tam něco se stalo. Anything you'd like to know about me? Hell no. Well, yeah. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? Cyberlife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Well, they fucked up. There is no. I should have yanked. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior. Hmm. Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before? I always know this yet. Yes, they know. A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me? Jo, vím o tebe hodně věcí. I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars.
So what's your conclusion? Chladně. I'm focused on the case, Lieutenant. Not here to make judgments. I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. You should go have a look. I'll let you finish your meal. To se možná si... I'll be in the car if you need me. Se možná si pokazil tady to, jak jsem mu řekl. Měl jsem mu říct, že... Nevím, no. A tak jako jo, to je jedno, co je zač. Hey, Connor! You run out of batteries or what? I'm sorry. I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? No. I'm coming. Už jdu. Hey, what do we know about this guy? Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap. Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Jo, takže tady se něco stalo v tom baráku. Asi není doba. Zaklepej znovu. Anybody home? Open up, Detroit police! Police! Stay behind me. Got it. Něco tam bylo. Ale teď se něco bude dít. Tady? Jo, tady něco je? O, to je jenom časopis. To si nech. To si nech. Jdeme dál. Aha. Jsou ptáci. Ale tady je plno. Jesus, this place stinks. Vojenská bunda z druhé ruky. RT. Probably initials. He put his initials in his jacket? That's something your mom does when you're in first grade. Tady má něco? Občanku. Na řidičský průkaz, a má fejkový. The driver's license is fake. Cool, at least we didn't come for nothing. Aspoň no, když už ho chytíme, to aspoň řidičák má blbej. To něco je. Vylepšený plakáty. Plakát městské farmy. OK, tak asi. On to jde strhnout vlastně, že jo, jasně. Taká knížka. To je zašifrovaný. I don't know. It looks like a notebook, but it's indecipherable. To jsou ptáci, to nic, to zavří. Ledničku otevřeme. Podezřelý nejí. Tak protože to Android, že on nepotřebuje jíst. Nebo ne? Nebo jo? Podezřelý se stará o divoký zvířata. No to je jasný Android, protože normální člověk by se nestaral tolik o takový ptáky, to by si... Jaký člověk by si vzal takový ptáky plno tyho do baráku? Nikdo. No jasný, vidím tam modrou krev a tuhle diodu. It's LED is in the sink.
not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons. Model VB200, smluvíme model. Už víme, kdo jakoby to mohl být. RA9, další takový, co to má tady napsaný? Tu jsou... Any idea what it means? RA9. Written 2,471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign? Looks like mazes or something. Koukneme, jak to tady bylo teda. Takže... Dřevěná stolička, no asi to jsme ji nemusel říkat, jo. Otevřený zvýrazňovač. Rekonstrukce. Aha, takže on tady, on to tady psal. Nedávno tady byl, aha. Aha, takže on možná slyšel, jak jsme klepali. Alexe. A ta rána, co slyšet, to bylo to asi jak zakopl. Jasný. Tak takhle jo. Real books. I thought I was the last guy in Detroit to keep some. Electronic books, you can't smell the... Oči z prstu. Tady je co, kovový hák. Škrabance. Pozřeli utek ke vchodu. Neměl židli. Nás slyšel vstoupit. Slyšel nastoupit a šel. Aha, on utek tady nahoru. Tak to jo. Aha. Hajzl. OK, jdeme. Ty jo, nám zdrhá. Takže on tam fakt celou dobu byl. Jo. Aj. A mě všechno moc rychlý tady. Půjdeme sem, kde to je rychlý a riskantní. My se nebojíme riskantních věcí. Tady jdeme. Jdeme. Jdeme tudy jdeme, tudy. Jdeme se tam tady rychle. Tak, zdrhej. Ne. Tady. Ty vole. Kde je? On utíká. Jo, takže utíká sem, takže musíme sem. Dobrý, jdeme, zdráme. Jdeme asi tady. Žebřík je moc pomalej. To, než by vylez, to vytrvalo. Už ho skoro máme! Skoro! Pojď! Jdeme, to zvládneme. A ty stromy, vole, tady budou zavřík. Pojď! To zvládneš. To přímo černé, to je jedno, jdeme. Vyskočíme sem. Pojď.
Strahej. Ty vole, tady je tady to, no, tak to už neuvidíme ho vůbec. Aha, už ho má Hank? Shit. Zachráníme ho. To ne. Začo se. My fault. I should have been faster. A jak to nešlo? Přátelsky. That's all right. We know what it's like. We'll find it. Máme ho být přátelsky. Viděli jste to? Hey, Connor. No. Nothing. Chtěl říct, že díky, no. Ale kdybychom ho nezachránili, tak by to bylo úplně jiný. Třeba by nám ji vynadal nebo něco. Co najdeme jednoho dne? O, Rupert utek. Dobrý, takže to by bylo konec. Pokračujeme, budem příště, už to bez natáčím 31 minut, a já si myslím, že to je fakt jako dostatek času. Předtím byl delší pár, dneska to udělám takhle, takže pokud se bylo like, odběr, všechno, dejte plno. Lajku. Takže vy se zatím mějte a zatím čau.